na šestkou. Takže prvního borce si představíme Petr Kouba. Jeho soupeřem je Miloš Bartoš. Go!
dobře. Můžeš tam dávat pán Agnes. Go for it, Caesar! Yeah, boy! Pau, what is that? Pau. Rameno, rameno. Explodí! Dal jsem ho, ne? Smekl jsem. Druhý foul. Jsi zprovna na power, ne? Bod? Rameno. Go, skip! Go, skip! Potom se o tom můžeme bavit dál. Děkuji. Děkuji moc.